ovšem, hele, neděle, večer, půl šestý, kámo, jedu směr Vítkov, jedu za Kubou, pojďme spolu něco málo natočit, oh yeah, bude nás tam docela banda a vezmu mu dárek. Hele, takže samozřejmě budeme točit reakci, co na to Karel řekne. A myslím, že už je předárk. Ne, já jsem ještě slibil jednu věc a pak už bude předárkovaný, to už stačí. Hele, strašně moc se na něho těším, já jsem ho dlouho neviděl, asi týden nebo 14 dní nebo tak nějak. A úplně se na něho prostě těším. Dneska takový zdivočelej výlet jakýsi normálně. Už jsem tam měl bejt, zdrželi jsme se a já nevím co všecko. No a prostě za chvilku tam budem, hodina, tak snad bude ještě aspoň trochu světlo, aby se dalo něco natočit, jo. Takže jo, takže asi potom vstup ve Vítkově s Karlem numero uno, Checo Trikero, největší nářezák, jo. Zašte palec, jak dobře dojedem. Těšando grando. Tričko Angry Vapor, čepica, nesmí chybět. A vůbec si v loku, tady zajíždím. No to je jedno, hele, uvidíme se. Martina nám dělá kafe, tak pojedeme všichni, tak pojede, ne, tyjo. Holky nás ohlídají, bude klid. Jako já? Hej, já mám někoho překecat, já kámo, po dnešku s mýma vyjednávacíma reflexama jsem úplně v prdeli, vole. Jak to? Protože nevyjedám absolutně nic, kámo. Nic si neokecám, nic si nevyjednám, nic si nezařídím, vole. A nic si prostě ne, jsem špatnej, tyjo, jsem úplně špatný, a ty se nesměj. Vůbec neumíš říkat, že? To je srandy kopec, ty. Jsem úplně prostě marnej. Ty už máš i nabildovaný, ty jsi rychlej. Jo, hej kámo, já budu po Karlovi něco potřebovat, děcka, abyste měli radost do devíčka. Karle, prosím tě, no, Karle. No co jdeš, šefe? Půjčíš mi toho Call Arta do revíčka, takže budu točit toho Resinovýho, víš? Mm-hmm. Ať mám společně i s tím tvým, bez, s tím lakováním jenom. To pro ně můžu skočit. Karel mi půjčí ten Coil Art, tyjo, to bude hustý. Akorát z toho na moto nebudeš mít radost. Tam udělám dobrý, nové, jestli chceš. Jo, pomíl to dát zpátky, ten můj. Ty tam máš nějaký prasonámot? To má prasonámot, tyjo. A bouchne mi to do prace, která do ksichtu? Tam mi to Karel půjčí, tak já si počkám, až to přinese. Karel nese Coil Art. Kam, hej, on to má nějaký prem, a nekecej, ty máš ty Amoše? Jo. To nám vyzkoušet. Testneme rád. Tak tohle se můžete těšit na revíčko, protože to trošku jiný než ta resinovka. Tak, mračky to dělá. Tak, jakž tak. Dýmu je dost. OK, kámo, super. Super. Kdy se uvidíme, abych ti obrátil? Pak. Já vím, když tak pro to. Jo. Na kávu. Jasné. Není to takový štrek, však bych sam na podnešku. Coil Art. Ne, my kdybychom... Tak jsme tady vlog 2768, stále bloudíme dokola. Hitler opět přivdal moc. Nemůžeme najít cestu, slyším je za náma, kámo. Je to hrozný pocit. Nás pro nás sledují. Vidíš? Díra do prdele, číslo jedna. Tady je Altanek. Hustý. No, takže až tady umřem, tak za to může Kuba, jo? Prostě. Můj nápad to nebyl. Tak počkej, něčí nápad to by... Kuba tam jde, ty vole, on tam jde, kámo. Tak normálka, tady to pro každý den. Bacha, tam šlapeš. Ty vole, vybitý všecko, to je mazec. Oh yeah, Kubík už tomu nakládá.
Dáme kapku. Kapku dvě. A to asi na tom se ještě drží. Ty vole. Hej, tak to je masakra. Tady to už se tak jako rozbouralo. To byl můj oblíbený ten. Prostě. Hmm. Hej, jdem se pak do patra, vejš? Vejš? Ruina. Ruina, se kterou nesměl vlastně nic udělat. Bacha, hlídat kanály. Jsou všechny vybrané. Krik, odr. Frenden. Frenden. Tady straší. Hej, chtěl bych tady být v noci, tyjo. Respekt, respekt, a brádr, projdeme to? Jo. Jdeme to projít. Ale be careful. Be fucking careful, my friend. Prohnilé, trochu. Ty vole, co by tady mohlo být? Všecko. Koho tady potkáme? Jaké borce, že teď tam, jak jsme jeli mi nahoru, tak oni stali vedle té budovy, dokud jsme půjdeme. Kaž to pivo, kámo, kámo, kaž to pivo. Svijalský mask, on furt pije pivo, vole. Martině už to vadí, co na to řekneš? Ožungr, že? To je špatný. Co s ním nedělám? Já jsem zkoušel, že pivem mignul po palici. Kurák nestal. Thank you.
Taková docela šilená exkurze. A tady je to tady rozbitý, rozsekaný. Nedělní vlog s Karlem. Tam někdo je, tyjo. Tam někdo je, kámo. Prostě pohoda. Hele, Karel. Výger. Pozdrav. Jsem dostal. Čaute. A Martě. A ta poslední nám tady už zmizela, vole, už ho stihli ukrást. Doufám, že už ještě ho nevykuchali nebo něco, tyjo. Jinak špatný, tyjo.